Že dobrý večer na všechny příznivce a příznivkyně orientačního běhu usledování další metodický středy. Tentokrát na téma, jak tvořit mapy. Prezentaci budu mít tentokrát já, takže případně, kdyby byly nějaký problémy s režií nebo tak, tak pište do chatu a já vás snad uvidím, protože jako teďka se starám o tu prezentaci, to přednášení, takže kdyby byly jakýkoliv problémy, tak mi pište, nebo případně vím, že mě sleduje minimálně Honza Picek, tak ať mi napíše do Messengeru, nebo kdokoliv jiný mi může klidně napsat do Messengeru. A už se na to vrhneme a koukneme se na to, jak vytvořit mapu v Open Orienteering Mapperu. Říkám to o Open Orienteering Mapperu, jakoby stejný způsob funguje v OCADu, ale vybral jsem Open Orienteering Mapper, protože ho já dlouhodobě osobně používám. A má jednu z výhod, která je, že je bezplatný, takže ho může používat jakýkoliv zájemce, který nikdy nemapoval a nemá na to, aby investoval přibližně 20 000 do té licence OCADu, nebo kolik stojí, teďka nejsem si jistý úplně přesně. Takže já si pustím prezentaci. A pustíme prezentaci a snad tam něco uvidíte. Change, a ještě tady na druhý okno si pustím stream. Myslím, že to je snad v pořádku. Takže já se představím, jsem, jak tady píšu, Karlík Vítek. OBčku se věnuju 7 let, z toho 7 let mapařím. Když jsem začal OBčko, tak jsem rovnou začal mapařit, že jsem věděl, že jako závodník to asi moc daleko nedotáhnu, že pro mě budou ty jiné věci. A mimo to, že tady dělám to OBčko, tak jako hlavní věc, co je, tak dělám streamy, virtuální produkce a k tomu ještě studuju vysokou školu. Případně, kdyby se na někdo mě chtěl ozvat, tak na www.karelvitek.cz tam o mě najde nějaký bližší informace, co mám za sebou a kontakty, jak se mě ozvat a na něčem se dohodnout. Takže první věc, o který bychom si měli popovídat, tak je workflow, jak probíhá taková tvorba mapy. Vidím, že ta prezentace se teda rozhodila, no nic. Takže první věc, která je, tak je výběr terénu, případně zakázka. To je věc s hvězdičkou, že to jakoby může být a nemusí být, nebo respektive někdo nám musí zadat. Ale jakoby my jako mapař, když jako se bavíme o tom mapování, tak se nebudeme tomu dneska věnovat, jakoby jak vybrat vhodný terén, jestli je vhodný pro to tam mít ten závod, nemít tam ten závod, tak dál. Počítejme, že jsme dostali pevně zadaný terén, který máme zmapovat a to je náš úkol. Takže na co se podíváme, tak to budou nejdřív, jak získat ty podklady. Si ukážem v programu zase trošku jiným, jmenuje se QGIS, je to GIS. To jsou obecně programy, které slouží na práci s geografickýma datama. To používají už pak i profesionální kartografové, když provádí třeba nějaké zaměření, kde se má stavět, nebo různý výpočty, analýzy a tak dál. My si ukážeme jakoby jenom zjednodušeně, jak tam získat pro nás důležitý data a dostat je v takovém formátu, který pak využijeme pro tu naší práci. Pak si ukážeme chvíli terénní práce, to si ukážeme, jak vlastně ty data, který si získáme ty podklady, připravíme si podklady, dáme si je do mobilu a pak vlastně půjdeme do terénu, jakoby půjdeme do terénu, kde už si to na mobilu mapuje. Když domapujeme, tak přijdem domů, ty data, co jsme namapovali, dáme do počítače a tam to zkreslíme do té výsledné mapy. Pak co jakoby už není práce mapaře, ale často to na něj spadne, tak je třeba tu mapu zasadit do nějakého layoutu, případně nějaká stavba, když ten stavař neumí s nějakým softwarem na stavbu trati. Takže, co k tomu vlastně člověk potřebuje k tomu, aby mohl být mapař? Potřebuje ze softwaru k tomu potřebuje dvě věci, a to je program QGIS, ten je, oba dva programy jsou bezplatný, ale QGIS, já tam hodně ukážu za chvíli, kde ho stáhnout, a program Open Orienteering Mapper, což je taky bezplatný program, už je to open source, což znamená, že člověk, případně kdyby mezi váma byl někdo programátor a chtěl nějakou funkci tam vylepšit nebo tak má tu možnost přispět k tomu vývoji programu. Jinak program už je to zažitej, myslím, že vývoj začal někdy v roce 2012, takže už 8-9 let historie minimálně a používá ho čím dál tím víc mapařů, protože je na něj spolehnutí a je z mýho pohledu mnohem přehlednější,
než Oket a většinu funkcí tam má, až na jednu výjimku, o který budu povídat, ve který je Oket zatím bezkonkurenční. Pak zase s hvězdičkou tady mám ještě program Bluetooth GPS, který je s hvězdičkou, takže ten je pro ty z vás, který pak chtějí něco bonusového navíc, ale tomu se nebudu zabývat zatím. Ale k čemu je, že jo, software, když nemáme jakoby na čem ho pustit, nebo vlastně co všechno potřebujeme k tomu mapování, tak potřebujeme rozhodně nějaký počítač nebo notebook, na kterým to všechno spustíme a na kterým budeme kreslit. K notebooku poradím, kupte si rovnou myš, je to investice kolem 500, ale poděkujete mi pozdějc. Protože mapovat na touchpadu, zkoušel jsem to, dá se to, ale ne, ne, ne. Prostě z myší člověk bude rychlejší, tak trojnásobně. Pak potřebujete mobil s Androidem, tam rovnou zklamu majitele iPhoneu. Na iPhony prostě tady software Open Orienteering nefunguje. Je to jednoduchý, protože na schvalovací proces na Apple App Store je strašně složitý a nahrát prostě s tím se nikdo nechce dělat. Kdyby byl nějaký vývojář na Apple, který by se s tím chtěl zabývat a má s tím zkušenosti, tak určitě vývojářský tým ho uvítá, ale v současné době není k tomu důvod, většin, nebo všichni mapaři prostě používají mobil s Androidem. V závorce mám stylus, já bych ho, sice to je v závorce, ale asi bych ho doporučil téměř určitě, buď když člověk má, jako já mám třeba tady, používám tady nějaký Samsung Galaxy Note, tak ten má u sebe rovnou danou tuštičku, případně pak jsou takový ty, který se dají koupit, tuštičky, které fungují na všechny mobily, takže aspoň tu, sice jsou méně přesný, ale pořád je to přesnější než pracovat s prstem. Pak mám tady buzolu, to je jasný, protože člověk občas potřebuje nějaký úhel, prostě zaměřit, jakým úhlem je ta kupka, aby ji nakreslil správně, aby odpovídala. Pak oblečení, svačina, to člověk, že jo, co je mapování, to je o tom, že člověk stráví skoro celý den v lese, tak musí být oblečený na to, že bude teplo, zima, pršet, foukat, tak prostě se chce mít hezky. Svačina, to je, aby ho něco motivovalo. Já to třeba mívám tak, že si to dělám na 4-hodinový bloky, že 4 hodiny mapuju, pak si dám prostě půl hoďky, sváču, odpočinek, ležím v trávě, když je hezky, a pak zase ty 4 hodiny domapuju a jedu domů to dokreslit. Pak tady zase věci navíc, tady s hvězdičkou, externí GPSka, dálkoměr. Externí GPSka v dnešní době, ty mobily, že jo, každý mobil má v sobě GPSku, ale ještě tak 3-4 roky dozadu ty GPSky bývaly takový docela nepřesný a že blbly. Nicméně už se to poslední dobou zlepšuje, že už není potřeba kupovat ještě nějakou zvlášť GPSku tu k tomu mobilu používat, ale dají se používat už ty, co má ten mobil v sobě. Pak dálkoměr, to jsou laserový dálkoměry, že člověk do toho koukne, je to vlastně taková dalekohled, že si zaměří, koukne na nějaký objekt v dálce a ono mu to napíše, jak je daleko. To pak člověk, když se tím živí nebo to dělá na nějaký vyšší úrovni, tak pak si do toho investuje, myslím kolem 10 000 přibližně to stojí, ale pro začátek to vůbec není potřeba. Pokročíme dál. Takže teďka k těm podkladům, to je rozhozena. Nicméně z podkladů to rovnou překliknu do toho QGISu a tam to ukážu. Takže nejdřív pustíme tady QGIS, stáhneme QGIS, napíšeme na Google, tam stránka, prostě tady nějaký stáhnout, stáhneme, standardně nainstalujeme. Já už jsem to stáhnul a nainstaloval, jsem si to pustil a mám tam nějaký svůj soubor, který já ho nazdílím nejspíš, případně kdo čte ONews, tak tam, jestli 2 týdny dozadu taky vyšel nějaký soubor, hodím to pak do popisku pod video rozhodně, abyste si to mohli stáhnout, že nebudu vysvětlovat, jak tam přidávat zdroje a co, jak funguje, prostě ve výsledku mám tady ve vrstvách, tady mám nějaký vrstvy, a mám tam vrstvy, jako je třeba OpenStreetMapy, Ortofota, tady mám přidaný. A třeba co tak jako lidi
moc neznají, tak jsou tady, že mám i vrstvu s 2 metrovými vrstevnicemi, které jsou už rovnou připravené. Samozřejmě to má nějaký úskalí, ale to asi jsem jako mohl říct pro začátek, že se rovnou omlouvám mapařům profesionálům, že budu rozhodně rád, když mě doplnějí do komentářů, co případně jako by dělali jinak, nebo co dělají jinak, že se to fakt do té hodiny snažím skondenzovat, co to jde, co nejrychleji, nejsrozumitelnější. Nebo jedna z věcí, co existuje, tak je porostní mapa od lesů ČR, takže lesy, co vlastní lesy ČR, tak tam člověk vidí, co tam je za jak starý jsou vlastně ty porosty, co tam mají vysázeny, ale zase na to pozor, že oni jsou občas starý. Nicméně, tak já vím, že prostě si najdu prostor, co mě zajímá, já prostě vím, že chci třeba mapovat tenhle prostor, tak si na něj tak ho prostě najedu, aby ho měl ve výhledu. Project, import, export, export map to image. Kliknu na to, vyberu si měřítko, chci dvojnásobek toho, co mapuju, takže chci 7,5 a chci rozlišení 150 dpi, to je jak ten obrázek bude hustý. Vyberu ještě mapka extend a zmáčknu save. Ono se mě to zeptá, kam to chci uložit. Já to chci uložit tady sprint metodická středa třeba. Mám složku, tam si to nějak pojmenuju, jak bych chtěl, já tam prostě napíšu ortofoto a zmáčknu uložit. Já to nebudu mačkat, protože to chvíli trvá a na to nemáme čas, já už jsem si to připravil předem, takže mám tady někde ve složce připravený, když pokud mi to nezmizelo, tak mi to samozřejmě zmizelo, tak to budu mít v nějaký jiný složce, tak tu mám už připravený ty všechny soubory, jsem si je stáhnul, takže když si to rozkliknem, takže tady mám tady ortofoto, já jsem si stahoval tady tohleto území, takže když kouknete, vidíte ortofoto, tady je stažený ortofoto, tohle je zrovna seznamácký ortofoto, tady má hillshade, což je vlastně stínovaný relief, nějaký jiný ortofoto, tu lesnickou mapu, vrstevnice. Teď ještě jak tady jsem u toho hillshadu rovnou, tak se u toho zastavím, tak je to produkt, se tomu říká, je to věc, která je vygenerovaná z takzvaného laserscanu. O laserscanech to je takový jako slovo, který člověk slyší a někdy si jako neuvědomí, co to je, ale prostě je to populární slovo, tak prostě laserscan. Takže laserscan je, že takhle nad celým územím každý rok se nasnímá půlka republiky, tak prolítne letadlo a to má na sobě senzor, který vysílá paprsky a ty snímají, jak rychle se odrazí od země. Ale ty paprsky jsou různý, takže nějaký se odrazí už od vrcholku stromu a nějaký proniknou až dolů na zem. Takže vlastně pak máme takový velký soubor, kde jsou jenom textové body, kde ty paprsky se odrazily. A my z toho potřebujeme vygenerovat něco smysluplného. Co se z toho dá vygenerovat, tak je právě třeba to, že se spočítá jenom ty, které se odrazily od země a z toho se že ho získá docela přesný přehled o tom, o té zemi, kde jsou vidět i všechny jámy malý a tak dále, protože to má rozlišením 30 cm, co já vím, výškový nebo nějak, že je fakt přesný povrch terénu. To je jedna věc a dá se z toho generovat i různý že třeba se vezme a odečte se to, kde se odrazil nejvejš a kde se nejmín odrazil a z toho získáme vejšku porostu. Takže pak můžeme vědět, kde je paseka a kde je vysoký les, kde je nižší les a podle toho můžeme zase provést nějaký produkt. Tohle je věc, která je poměrně pokročilá a umí právě na to je ta věc, jak jsem říkal, že ten oket je bezkonkurenční zatím. Takže to je věc, která se dělá v okedu, takže případně kdyby to někdo chtěl připravit nebo tak se mi můžou ozvat, nebo případně jakýmukoliv mapařovi jinému, který to určitě pro ně udělá. Ale nemá to smysl pro začátek kam to vysvětlovat. Takže tak, se vrátíme do prezentace. Takže jsme si vysvětlili, co je laser scan, co je ortofoto, to je letecký snímek. Nerozvím to. A georeferencovaný, to znamená, že
To ještě pro jistotu jsem zapomněl tady, jak mačkám to project, import, export, export. Tak tady je APN georeference information, což říká, že vlastně do toho obrázku se uloží informace, kde to je v reálném světě. Že normální obrázek je prostě obrázek, ale my potřebujeme vědět pak, když to importujeme do toho našeho souboru, aby jsme věděli, kde to je v reálném světě, aby pak, když tam třeba jdeme s GPSkou, aby se vědělo, jo, tady tenhle ten levej roh je, jo, tady ten levej roh je prostě tato souřadnice, tyhle ty severní a jižní, západní dílky, šířky. A k tomu slouží ta georeference, která nám to zasadí do kontextu reálného světa. Takže když máme takhle všechny ty, co nás zajímají, připravený ty podklady, tak se dostáváme k tomu ještě tady k přípravě souboru. Příprava souboru, na to už si pustíme OOMapper. Takže já zase ukážu, kde ho stáhnout, napíšu zase na Open Orienteering Mapper. První odkaz. Tady někde vidím Download Installer for Windows 64-bit. Stáhnu, nainstaluju a pustím. Otevřu prostě ve Windowsech Open Orienteering. Neotevřu. Já tady mám verzi 0.9.4, poslední je 0.9.5, je to, protože jsem teďka nějak nepoužíval poslední chvíli, tak to nemám aktualizovaný, ale jako není důvod nestáhnout tu poslední verzi rozhodně. Pustíme to, pokud se to bude chtít. Možná se to nebude chtít pustit, protože už ho má puštěný. Nicméně to je divné. Tak opravdu se nechce pustit, protože ho mám puštěný. Nicméně, když ho pustím. Ne, tak nechce. Tak když ho člověk pustí, tak tam je tlačítko založit novou mapu, tak když na to člověk klikne, tak na něj vyskočí takovejhle dialog, kde se o to ptá, jaký chceme měřítko mapy. My chceme měřítko mapy třeba 10, budeme dělat tu naši mapu. Zeptá se nás to, jaký chceme klíč. Předpokládám, že tady všichni, co se dívají a chtějí mapovat, tak už jsou orientáci a tuší, že existuje něco jako mapový klíče, že jako slovo ISOM a ISSPROM jim není cizí a tuší, že to je nějaká specifikace. Jak mapovat? Kde najít to, jak mapovat, tak na to odkážu rovnou na... Je to specifikace, která vznikla v roce 2017, postupně ještě byla párkrát aktualizovaná, teď se bavím o té lesní. A najde se na webu IOF, ale tam je v angličtině, ale tuším, že ještě ne všichni z vás umějí anglicky, tak je tady v Česku mapová rada, která se stará o to, jak se má mapovat tady pro nás v Česku. A tu najdeme mapová rada na webu ČSOS. A tam je zveřejněný ten klíč. Tady odkaz má na mapovou radu, je to někde prostě tady na webu ČSOS. Tady jsou zajímavý odkazy, doporučuji projít, nebudu to teďka procházet. Nicméně jedna z věcí, co tu je, tak je mapové klíče ČSOS, což jsou klíče, které jsou platné pro všechny závody, které se konají tady v Česku, takže oblast nějaký Bčka, Ačka, ale když byste pořádali VREčka, tak je nutný vycházet z toho klíče IOF. Myslím, že tam moc změn není, ale možná tam jsou, a takže to prostudovat, jestli tam náhodou nejsou nějaký jako rozdíly. Tady specifikace mapy pro orientační běh, překlad ISOM 2.17, to je prostě lesní disciplíny. To rozkliknu a je to tady dokument 40 stránkový. Kdybych byl zlej, tak řeknu, tak si ho teďka přečtěte, a než ho přečtete a budete ho umět naspamět, tak žádný mapování nebude, ale to by bylo poměrně zlý, takže řeknu, je dobrý ho si rozhodně přečíst, ale pokud běháte orientační běh, tak budete hodně věcí znát a ten OOMapper vám taky na nějaký chyby upozorní. Nicméně
pořád je to rozhodně fakt dobrý čtení a ničemu neuškodí, že třeba věci, které jsou hodně častý na mapách, vidí chyby člověk, že se tam nedodržou třeba rozdíly. Je to vidět tady i tady u každého toho textu, je to ukázaný na rozměru, že vidí, že prostě mezi dvěma černýma věcma musí být minimálně mezera 0,15 mm, aby to bylo legitimní, protože ono často se stává, že hodně věcí vypadá takhle na počítači v pohodě, protože všechno si, že ho člověk může tady přilupovat na 500% a říká, jasný, tam vidím tu mezeru, ne, tak to vidí člověk jako na mapě taky, jenže že jo, ta mapa je menší a ještě navíc se tiskne a v tisku, jak se občas může nastat různý věci, jak se tiskne na různý materiály a různý metody tisku, že se to trošku rozpije a stejká to dohromady a ty barvy tam nejsou tak přesný a tak dál. Takže i když jako občas tady ty normy a ty vypadají jako nesmyslný, tak on člověk zjistí, že pak vlastně, když se to vytiskne a má to jako čí zaběhu, že o orienták se běhá a třese se mu ruka a tak dál, tak zjistí, že vlastně to nějaký smysl má, tady ty minimální věci, co tam jsou specifikovány. Takže to jsem prošel. Teď k tomu OOMAPu. Tam, že máme to založit, chceme desítku, chceme ten klíč ISOM 217. Založit. A vyskočí na nás takový okno. Možná to bude, že třeba tato lišta bude takhle, nebo já úplně nejsem si jistý. Ale nicméně s těma lištama, se všema se dá, i tady s těma nahoře se dá hejbat. Případně, kdyby nějaká chyběla, tak tady já, abych řekl pravdu, používám ten program, nebo já, asi jste si všimli, že všechno dělám v angličtině, což nevím, jestli všichni chápou, bo já to možná tohle dám do češtiny, jestli to půjde. Jestli mi to, aha, tak to musím restartovat. Takže to nebudu restartovat. Tak já to zrestartuju to, aby to všichni rozuměli tomu, co dělám. To zrestartuju, vypnu všechno. Ne znovu, mapper. Takhle vypadá ta stránka, když se spustí znova. Takže vytvořit novou mapu. Tady těch 1/10, OK. Takhle to vypadá. Tak tyhle ty lišty všechny, tak jsou někde tady v... Teďka tomu nebudu rozumět já zase, ale to je... Prostě s těma lištama se dá hejbat. Takže co teďka potřebujeme? První věc je, uložíme ten soubor, uložíme si ho tady do naší složky, uložíme, pojmenujeme si ho mapa středa. Save. Máme ho uložený a teďka co potřebujeme? Můžeme začít tím, že už tam budeme rovnou importovat ty podklady. Složka podklady. Můžu tady otevřít podklady, já si otevřu okno s nastavením podkladu, že to tam bude přehlednější. Plusko otevřít. Teďka schválně, kam jsem si to uložil. Jo, jsem si to uložil. Vyberu si, co mě zajímá. Začnu tady Google mapama. Vidím, že tady je to georeferencovaný, takže se vlastně o nic nemusím starat. Otevřít. Jas. Teďka jsou řadnicový systémy. To jsem doufal, že tomu se budu moc vyhnout. Že by to mělo fungovat, jenže to vypadá, že se tomu nevyhnu. Tomu to vysvětlím. Nevyhnu. Tak já to obejdu ještě nějak trošku jinak. Tak ještě jeden podklad, co si stáhnu, tak bude z OpenStreetMap. Kdo nezná OpenStreetMapy, to jsou mapy, které tvoří komunita. Že tam může každý je editovat a vlastně to je takový docela dobrý projekt, že když tam každý přispěje tou troškou, co má u sebe, tak bude docela kvalitní a i rychle aktuální, než spolíhat na to, že tam někdy přijede strejda Google nebo strejda Seznam. Tak tam je tlačítko export, vyberu si tady tu plochu, zmáčknu export. To mi vyexportuje ty data a když tady dám otevřít,
si otevřu, já jsem si je stáhnul. A necháme to takhle, uvidíme, co nám to ukáže. Tak s tou si nebudu hrát, tedy s tím nastavením, ale co mě ještě zajímá, tak je tady mapový sever a deklinace. Jestli víte ze zeměpisu, si pamatujete, tak je rozdíl mezi severem reálným, co je jako na severním pólu, a spol severem magnetickým, protože ten magnetický on je trošku jinak než ten na mapách, takže a on se ještě navíc rotuje. Takže vlastně ta deklinace se trošku mění každý rok, o nějak záleží zase, kde je člověk na. Prostě se mění o pár desetin, se mění ta deklinace, takže když člověk jde na sever podle buzoly, tak vlastně jde, kdyby šel furt na sever, tak nikdy nedojde na ten jakoby severní pól, co je přímo na severním póle, ale dojde o pár, o 20 kilometrů, myslím, vedle přibližně, nebo to možná zase nám balamutím, ale prostě je trošku vedle. Tady je na to tlačítko vyhledat, já to můžu zmáčknout. Ale já ho nebudu mačkat, protože ještě ukážu další web, který je dobrý pro mapaře, nebo obecně pro každého orientáka, a to je web mapy.orientačnísporty.cz, kde to asi bych řekl, že každý použil někdy, když jel na nějaký závody, takže se kouknul, jak to tam vypadalo dřív. Ale jedna ze záložek, co tady je, tak je záložka pro kartografii. A tam je zajímavá věc, já si najdu tady sem ukladna, ten můj progr, to, co mě zajímá, ten území, a když tam kliknu třeba doprostřed mapy, tak mi vlastně vyjedou ty souřadnice v různých souřadnicových systémech. To nevysvětluju tady, to pro zájemce určitě, o tom se učí 4 roky na vysoké škole, případně na střední škole 4 roky. Tak to prostě existuje, ale co mě tady zajímá, tak ta je magnetická deklinace, kterou mi to tady píše těch 4,3 stupně. A to je ten údaj, který mě zajímá, který tady zadám, který je těch 4,3 stupně. Jinak, co se může, což já teďka se tam opravdu nevím. Jo, Co jako se stává, nebo vím, že to je čas, nebo bojoval jsem s tím, že jsem tam dával tečku, a když tady napíše člověk 4,3, tak ono to nějak nešlo, tam se musí dát čárka, ale to je. Jinak jsem překlik tady z té projekce, protože jsem prostě. Protože v Česku. Nebo existují různý ty projekce, co jsou ty projekce, já to ukážu ve rychlosti. Když se promítá mapa, zeměkoule je kulatá, nebo poměrně kulatá, je to nějaký tvar geoidu přibližně, tak vlastně můžeme tu mapu vytvořit, buď že se na ní koukneme takhle, nebo jsou různý způsoby, jak tu mapu vytvořit. A vlastně nemůžeme říct, jestli tohle, tohle nebo tohle je správný zobrazení světa. Takže existují různý zobrazení světa a jsou nějaký, které jsou jakoby udělané jenom pro nějakou část světa, aby na té části světa fungovaly dobře. V Česku je to projekce Krovak s dvojitým V, která je určená přímo jenom pro Česko a Slovensko, nebo případně už jenom i pro Česko. A ta je přímo dělaná tady česká, a když člověk třeba jde do katastru nemovitostí nebo tak, tak ta vychází z Krovaka. A pak je taková univerzální, jmenuje se UTM, a tam vlastně jakoby je rozdělená na zóny po světě, takže je to sice UTM, ale má různé zóny. A Česko spadá do zóny 33N, že je na severní polokouli 33. Proč to tak je, to asi nebudu teďka vysvětlovat, stačí vědět, že je to UTM 33N. Dám OK. A už tu vidím tady na, jako podklad ten OSM soubor, co jsem si tam přidal. Pak si tam přidám teďka už snad i ty další, doufám. Zkusíme. Typu, že ne. A
Já jsem, to je moje neotestování, samozřejmě, že to nefunguje, jo, už to je. Co jsem udělal, ukážu to na dalším souboru. Je to tím, tady třeba přidám ten slope, což, nebo ten hillshade, že je georeferencovaný, že má ten odkaz na reálný svět. Jenže já, protože to je tím, jak mám ten soubor, já ho mám nastavený, že nepoužívám to UTM, ale používám nějaký takový univerzální, který se používá třeba na webové mapy, tak to je nějaký pseudo-Mercator. Používám ten jako zobrazovací systém, který bude v tom souboru, který používám. Je to napsaný, když je člověk v tom QGISu a kde exportuje ty soubory, tak tam máš ho dole napsaný, jako v čem to používá. Takže já to používám teďka v tom nějakým tady 3857, takže na tom importu se mě to ptá, v čem používám, že já tam dám ten kód, tak tam napíšu těch 3857 a je to tam nahraný. Vidím tam ten hillshade. Jinak, jak bylo vidět, tak tady, že jo, mi ty postupně ty podklady přibývají, zase říkám, jak může to být tady nebo tak. Doporučuji to dát sem, že to je takový nejlepší, nebo za mě nejlepší. Tak tady už mám nějaký ty podklady. Já se přepnu, vlastně už já bych to zase nedělal tady dokola tu stejnou věc, tak otevřu nějaký ten soubor, co jsem si připravil předem. A tam to ukážu, že mám víc těch podkladů, tak ne o moc, ale v tom okně podkladů jdou ty podklady přepínat. To je věc, kterou určitě využijete, ať už v terénu, nebo pak i při práci tady počítače, tak to je, že jsou věci, které jsou vidět líp na nějakým tom laser scanu a nějaký jsou vidět víc na tom ortofotu. Že třeba na ortofotu, tak už takhle si naimportuju všechny ty podklady a potom na importování podkladů je ta kresba, což je vlastně, že si připravím to, než jdu do lesa, ať jakoby to, co můžu připravit doma už bez lesa, tak je lepší si připravit doma, že jo. Takže když mám tady otevřený ten už to tam naimportovaný ty podklady, tak já si je můžu všechny ty podklady vypínat, zapínat, případně když si měnit jejich průhlednost, že si je udělám méně průhledný, víc průhledný a tak dále. Takže já začnu tím, že co vidím třeba na tom ortofotu, že budu vycházet, že to je pravda a že se to nezměnilo. Takže třeba například tady si můžu nakreslit, že jo, tak nějak tu hranici pole. Jak se kreslí? Tady je panel nástroj, nebo těch panel symbolů. To je tím, že jsme, jak jsme na začátku řekli, že používáme ten klíč ISOM 2007. Tak už nám to rovnou naimportovalo. Ten klíč, jenže tady je samozřejmě jiný klíč. Já tady mám sprintový klíč, tak budeme dělat ve sprintovém klíči. A můžeme začít kreslit. Takže řekněme, že budeme dělat tu hranici pole, protože jsme už přečetli celý ten soubor od celý mapový klíč těch 40 stránek, tak víme, že se to dělá značkou 415, zřetelná hranice obdělávané půdy. Klikneme na ní, zmodrá nám tam rámeček a vybereme tohle esko, že chceme kreslit cesty. Ještě v rychlosti kouknu, jestli náhodou nějaký dokument, nebo jestli nemluvím do blba takhle, ale ne, vypadá to, že minimálně 15 vás tu je pořád, že pojď. OK. Takže mám esko, z myši se nám stalo, že jo, tady křížek s eskem a já přepnu, ať tam je trošku vidět tady schválně. Ať je vidět i co mačkám na klávesnici a na myši, ať to je trošku vidět, pokud to půjde. Se zmenším, posunu se někam do pryč. To asi nebylo moc vidět, no nic. Takže už by tam měl by vidět, takže zmáčknu levý tlačítko a když člověk jenom mačká myší, tak kreslí čáru. Nevím, jestli to je dostatečně vidět na tom, jak je to malý, tak
Člověk kreslí čáru tam, kde kliká, vždycky jenom levý tlačítko kliknu, udělá se čára. Když zmáčknu pravý tlačítko, ukončí se to kreslení, čára je dokončená. Ještě jak se posouvám, tak mi kolečké normálně zoomuju, odzoomovávám, držím prostřední tlačítko, pohybuju myší. Případně můžu šipkama doleva, doprava, nahoru, dolů. V té době je prostředním tlačítkem myši a tím se hýbat. Pak vyberu šipku, můžu vybrat tu čáru, můžu ji smazat. Takže ji teda ještě jednou nakreslím. Tak nějak, jak to vidím. Došel jsem, vidím, že tady je to takový zakulacený. A jak tohle vyřešit? Buď můžu jako blbec prostě takhle dělat tři, jako namačkat 10 čár, vidím si, že stejně, i když jsem to tak nějak se snažil, tak je to kostrbatý a hnusný. Když se na to kouknu, řekněme, že třeba pak v terénu zjistím, že to vlastně není ten rádius takhle, ale že je to prostě posunutý, tak jak to budu dělat, to bych pak musel brát a každý ten bodík takhle posouvat, tak to asi, že jo, asi bych jako brzo zbláznil a brzo bych se na to vykašlal. Takže takhle se nekreslej rozhodně zahnutý v objekty. Ale to se kreslí takzvanýma bezierovýma křivkama. Kdo dělal někdy v nějakých Photoshopech, ilustrátorech nebo obecně s počítačovou grafikou, i 3Dčko, 2Dčko, tak ví, co to je. Kdo neví, co to je, tak je to jednoduše křivka, která, jednoduše řečeno křivka, který dám jakoby počáteční a koncový bod a pak dva body, po kterých se má vlastně posouvat. Takže když se teďka na ní kouknu, tak je to vlastně, která má tady začátek, konec a pak má tady dva takovýhle držátka, které mají, můžu trošku změnit nebo nastavit si do té své potřeby, jak se mi líbí nebo nelíbí. Je to věc, která se člověk musí naučit, jak s tím pracovat, jinak se tomu nevyhne ani v okedu. A kdo s tím nikdy nedělal, s tím bude určitě na začátku bojovat, nicméně na tomu doporučím, teďka nevím, je to, jestli bezier, tak je na to přímo simulátor, kde si to může trénovat tady na online, se Bezier Curve Simulator, tak to ne, ale rozhodně najdou se na to přímo na kreslení. Draw Simulator. No hodím ho pak zase do popisku, jak je nějaký simulátor, který jsem používal, že se to tam dá dobře, aby se člověk naučil, že ho to naučí, jak to kreslit, aby to vlastně uměl. Takže tak. Tím pádem už umíme i kreslit bezierový křivky. Takže tady kombinací, když klikám a když kliknu, držím a vytáhnu, tak vlastně tím kreslím tu bezierovou křivku, tak nakreslím tu hranici, tu, co nás prostě zajímá a můžu nakreslit. Teď se mi jako nekreslím, jak je to v realitě, to kreslím tak náhodně. Teď to mám nakreslený. Co s tím chci teďka, tak to bude určitě, že vidím, že když na to, že jo, tady mám tu šipečku, kliknu na to, tak se mi to vysvítí, vybere. Tak vidím, že to není propojený spolu. Tyhle ty dva objekty, tak je chci propojit. Takže vezmu ten konec, pokusím se ho co nejblíž přiblížit. Držím shift, furt držím shift a kliknu na ten druhý objekt, tak to mi vybere oba objekty. A tady nahoře, myslím, že je to v nástrojích, spoj cesty. A mám je spojený, takže když na ně kliknu, jsou spojený. Vidím, že ještě tady mezera, tak jak to vyřešit, tak to se dá vyřešit samozřejmě. Tak zase můžu takhle vzít k sobě a zmáčknu zase tady nástroje, spojit někde, spojit cesty a mám je spojený jako jeden objekt. Co jsem teďka zjistil, tak to je
že třeba chci tady přidat, abych mohl nakreslit tenhle ten, tak si potřebuji přidat nějaký další body. Jak udělat, že chci, abych sem přidal do té křivky další bod. Tak vyberu tu křivku a když držím Ctrl, kliknu, přidá mi to další bod, se kterým můžu zase dál hejbat, jakkoliv ho nastavit, jak potřebuju. Mám tady další bod na křivce. Vidím, že tady ta křivka není taková zakulacená, chci rovnou. Když držím Ctrl, tak jako Ctrl a klik přidává nový bod. A když držím Ctrl, kliknu na křivku, tak mi to ten bod zase zruší. To stejný s těma držátkama u těch bezierových křivek, tak mi to zruší bezierovou křivku. Je z ní normálně rovná čára. Mám nakreslený to pole, co mě zajímalo, a chci ho vyplnit symbolem pole. Takže vyberu tu křivku, kliknu, obdělávaná pole, obdělávaná půda, se nástroje, vyplnit, vytvořit okraj. Je to fakt jednoduché, všechno v tom programu je dělaný tak, aby to člověk zvládnul za odpoledne a uměl s tím pracovat. Takže počítejme, že jsme si už nakreslili celý tady všechny věci, co nás zajímaly. Co jsme viděli takhle z těchto těch podkladů, jako je tohle ortofoto, že tady můžu vytušit, že tady bude nějaká hranice, tak si ji můžu udělat třeba fialovou barvou si můžu takhle naznačit, že tady je hranice a to je jakoby moje interní věc, že budu vědět, jo, fialová, to musím prozkoumat v terénu, ale asi něco by to mohlo být. Takže takhle si udělám všechno, co vidím na té kombinaci toho ortofota, případně tady na tom stínovaném reliefu, že vidím, jo, tady bude nějaká díra, tak si ji tu vyznačím prostě nějakou dírou, takhle zase fialově a budu vědět, jo, prozkoumej to, tam je nějaká díra a takhle. A teď už se dostáváme k té práci v terénu. Takže vezmu ten svůj soubor a ty všechny podklady a ještě... Jo, dobře, to je rozhozená. Takže vezmu ty všechny soubory, mám to tady ve své složce někde, tady jsou ty soubory, co jsem exportoval z toho QGISu, to je koncovka PNG a PGV a plus ten můj soubor, co jsem vyrobil v tom OMAPu, což je to .OMAP. A všechny ty soubory vezmu a překopíruju do mobilu. Já už to snad mám překopírovaný do mobilu a pokud se to rozhodne fungovat, tak se tu pokusím nazdílet v obrazovku mobilu, abych to měl. Takže jestli jsou teďka nějaký dotazy, já mezi tím budu zprovozňovat to mobilu, tak klidně se ptejte, ať můžu odpovídat mezi tím, co se to tu pokusím zprovoznit. Koukám na dotazy, čekám na dotazy, než se mi povede to zprovoznit. Máme ještě takových 30, no 20 minut, tak to ještě zvládnu, tak v rychlosti ukázat na to mobil. Ale... Žádný dotazy nejsou, nicméně mě se to už tady daří snad. Jestli něco uvidíme, schválně. Se přepneme do náhledu zase. Tady, jo, už bychom měli být na náhledu v mobilu. Takže já jsem si tam celou tu složku vzal, překopíroval jsem ji tam celou. Teď, když si to otevřu, jinak jsem neřekl, tak mobilní OMAPR se stahuje normálně úplně stejně jako ten počítačový, zase se jde jenom v mobilu na tu stránku OMAPR.org, tam je tlačítko download, člověk to stáhne, nainstaluje a pustí se mu takhle mobilní tenhle ten. Takže se mi tady otevřel ten mobilní OMAPR, vidím tu ten svůj soubor, co mě tady zajímá z těch věcí, co tu je, tak důležitá, nebo věc, tady jsou ty podklady nahoře,
tam můžu pracovat úplně stejně, měnit ty procenta, můžu si zapnout ty podklady, co tam mám, co tam nemám, všechno si můžu vypínat, zapínat úplně stejně jako v té počítačové verzi, že tam pak všechno vidím. Další věc, která, proč jsme se vůbec bavili o té georeferenci, tak je, když tady zmáčknu tyhle ty dvě šipky, tak se mi tam zobrazí GPSka, ale ještě na co nezapomenout rovnou, tak je i tady dole je tam šipka s čárkou, která udělá to, že vlastně to všechno, co prochodíme, takže se nám i ty data ukládají, takže pak budeme mít na počítači čáru toho, co GPX soubor toho, co jsme nachodili, takže pak člověk se může vzpomenout, no si vzpomínám, že jsem šel někde po nějaký tý pěšince, kde ona to byla, takže vlastně pak si jenom doma v počítači koukne a uvidí, kde ta pěšinka byla, kde to prochodil. Jak pracovat tady na mobilu s tím? Zase, jakoby mám všechny ty podklady, vyberu tady, dole je tady no symbol selected, vyberu tady, vyberu si ten symbol, co mě zajímá. Zajímá mě, třeba vidím teďka strom, že a vím, že je tady někde u mě, nebo kde je, prostě to nějak zaměřím, to asi nebudu přímo vysvětlovat. Asi bych to měl vysvětlit, že to tak napadá. No je to Počkat, já vlastně tady mám, že jo, celou na ten slide. Tak vlastně teďka jsme u té fáze už toho kreslení toho samotného práce v terénu. Což je jak jakoby to zaměřit a nebo na jak vědět, kam to zakreslit. Takže první věc, co je dobrá, to je, že jo, mít dobrý ty podklady. To je jako, když člověk má dobrý podklady, tak se mu to usnadní ta práce mnohonásobně, si troufám říct mnohonásobně, že fakt ušetří spoustu času, že nemusí dělat si tu základní síť a všechno si vyměřovat od nuly. Takže je dobrý investovat nějaký ten čas, případně i peníze, když to člověk nedělá sám, do toho získání podkladu dobrýho. Co pak potřebuje, tak jsou různé metody toho mapování, nicméně za mě doporučím metod mapovat od toho největšího, že namapuju, prostě, že nejdřív namapuju ty největší, takže nějakou hlavní cestu, která tím vede, případně třeba když vede nějakou řeku, nebo nějaký věci, které jsou fakt jasný, silnice jsou třeba dobrý příklad, a postupovat od těch velkých věcí k těm menším, že pak začnu třeba ty velké lesní cesty, pak menší lesní cesty, pak nějaký ty průseky ke konci a poslední třeba nějaký ty bodový malý, prostě nějaký vývrat, že ten mapuju až naposled. Takže to je tak. Pak dodržovat ty minimální rozměry, to souvisí s tím mapovým klíčem, že prostě když je tam vedle sebe 10 nějakých malých vývratů, tak stojí za to zvážit, jako jestli opravdu tam musí být. Nebo nejdřív, nejdřív jako se kouknu do mapového klíče, jestli vůbec jako se mají mapovat, jestli nejsou moc malý třeba. Pak zvážit to, jestli když jich je tam 10, tak jestli to nejde nějak generalizovat, že jakoby řekněme, že tohle je jedna skupina a tady opodál je nějaká druhá skupina, jestli to nejde nějak generalizovat. A případně prostě to zvážit nějak. Aby s tím, jak to člověk kreslí, konzistentní, že sice jakoby třeba ta kreslení mapy zabere měsíc, tak ale jakoby ten běžec, ten měsíc vaší práce proběhne během jako 20 minut, tak je dobrý, že jo, ta mapa by byla konzistentní po celý tý svojí ploše, aby jednou tam ten vývrat, když je prostě metrovej, byl a jednou nebyl, tak to člověka zmate závodníka a nebude vědět, co dělat. OK. Takže tak. Tak se vrátím zpátky k tomu kreslení na mobilu, abych jako něco ukázal, že už máme čas. Čas nadešel. I když jako venku je bylo díl světlo a chtěl jsem říct, že jako hned půjdete ven zamapovat, tak už je tam tma, takže až zítra můžete jít zamapovat.
úplně stejně jako jsem nakreslil ten vývrat, tak můžu nakreslit různý ty objekty, třeba jak já jsem tam sice neměl, jak jsem na počítači nakreslil tu fialovou, já tu mám trošku jiný soubor, takže tam nemám tu fialovou, ale zjistím, že tady je ta cesta. Tak si vyberu tady symbol, řekněme, že to teda je zpevněná cesta, i když potom pochybuju v lese, vyberu tady to esko nakreslení. Dobrá věc je tady zapnout to info a kliknu, a tak ono mi to i tady ukazuje, jak, protože mám stylus, tak jsem, teďka se nedotýkám obrazovky, ale jsem jenom nad obrazovkou, tak mi to ukazuje, jak ta cesta je dlouhá a jakým, pod jakým úhlem je. To je. Právě proto jsem říkal, že je dobrý mít tu bozolu, že si to člověk zaměří, pod jakým úhlem to je, a pak vlastně může kreslit takhle podle úhlu a nekreslí tak jako náhodně. A zmáčknu finish a mám nakreslenou jednu cestu. To je jeden postup, nebo takhle nakreslím věci, které jsou jasné. Ale zase můžu rovnou, nebo za mě řeknu, že mě nevyhovuje kreslit všechno rovnou v lese, ale že mi vyhovuje si nějakou část jenom poznamenat a pak ji nakreslit doma na čisto v počítači, protože vím, že tady na tabletu nebo na tom notu kreslím mnohem pomalejš, než když bych pracoval doma na počítači. Takže většinou ty plošné objekty, jako jsou ústničky nebo paseky a tyhle ty větší, kde je víc těch zahnutých a těch bezjérových křivek a tak dál, tak si většinou v mobilu jenom poznamenám, tak abych věděl ten jejich tvar, ale do čistého způsobu je nakreslím až doma. Jak to poznamená, tak to je tady symbol tuštičky. Vyberu si, že budu chtít tam add template, což je jako přidat plochu, na kterou se dá kreslit. Zmáčknu přidat. Ono mi to přidalo neviditelnou plochu, ale dá se na ní kreslit. Takže když teďka si vyberu barvičku, dám si třeba červenou, a tak si můžu poznamenat, jo, takže tady byl takhle husník. Já si to trošku přiblížím, aby to bylo vidět. Ono to je asi na tom streamu vidět hůř, než tady u mě. U mě to je vidět v pohodě. Ale je tu vidět, že jsem si tady přidal... Ještě vypnu podklad. A tak je vidět, že tady jsem si nakreslil červeně. Jsem si zaměřil a nakreslil jsem si tady svůj husníček. Si ještě klidně případně takhle to zvyšrafuju, nebo si ho... Můžu i takhle rovnou, že je celý i plnej a že tady mám husníček. A k čemu je to dobrý, jak jsem říkal, že člověk si tam poznamená, může si tam i ty tvary mnohem rychlejš nakreslit a poznamenat, než pak to doma, že pak se mu doma s ním bude líp pracovat. Takže většinou to používám tak, že si tam prostě ty věci, co tam vyměřím, že můžu nakreslit i takovýhle komplexní tvary. A pak je doma, překreslím už na počítači, kde se mi kreslí mnohem líp a jednodušejc a rychlejc. Protože je to všechno v rychlosti. Takže tak. Se kouknu, co mám v prezentaci za poznámky. Takže Scribble, jo, GPS, to jsem řekl, kreslení těch, že tam mám puštěnou tu GPSku, nahrávám si to, Scribble, to jsem ukázal teďka, že můžu si tam jako črtat ty věci, což je dobrá věc to na ty plošné věci. Kreslení podklad, přepínat podklady a povětšinou samozřejmě to člověk záleží kde je, ale hodně čas, nebo většinou skončím tak, že mám hlavně jako většinu času puštěný ten hillshade, když je to nějaký takovýhle hornatější terén, že z toho člověk vyčte poměrně věcí hodně, že mu to pomáhá i s tou orientací, kde on je, aby se nestratil. Info, to byla poznámka na to, že když člověk kreslí tu čáru, že tam vidí ten úhel a tu vzdálenost, pod jakou kreslí. Minimální rozměry, to ještě ukážu, to je dobrá věc, hlavně pro začátečníky, nebo i pro pokročilí, který jako právě naopak jsou už tak pokročilí, že si myslí, že to ani nepotřebujou, což se občas stává, že řeknou, no to tam musí být.
tak, nebo funguje to tady u plošných rozměrů, že pak když si přečtete ten klíč, tak všechny objekty mají nějaký minimální rozměry, jak musí být velký, aby pak když se to vytiskne, aby to bylo vůbec vidět. Takže když si vyberu housník a kreslil bych ho třeba rovnou už tady na mapě, a tak vezmu S-ko a nakreslím nějaký malý housníček, uložím ho a tady si dám measure, jako měřit, tak mi to tam vyskočí, nevyskočí, protože jsem ho už nakreslil dostatečně velký. Když vezmu, ho upravím a zkusím ho ještě hodně zmenšit, protože housník má zrovna, tak mi to už vyskočilo, že object is too small, že je fakt mal, že musí být větší, že minimální rozměry housníčku jsou tady 0,68 mm čtverečního. Kde to člověka zajímá hodně, jako kde to je takový jako výrazný, tak to je, myslím, tady tenhle ten symbol s roztříštěný les na louce, kde je vidět, že minimální rozměry jsou 14 mm, takže to je fakt hodně, takže na to pozor, aby na to člověk pamatoval, protože pořád tohle to je 1,8 mm a 14 mm je fakt jako velký kusanec. Jo, takže tady to je dobrá funkce, která člověka řekne, samozřejmě to neukazuju celou dobu, samozřejmě jsem měl vyplýt to sdílení, no nicméně je to tady measure map and length, takže když tady člověk má ten symbol, tak mu to píše, že object is too small a že minimální rozměry jsou 14,8. Takže takhle ve zkratce. Funguje to na všechny plošní, na všechny plošní symboly. Snad teďka jsem to ukázal. Jak kreslit, pamatovat na to, kdy se bude závodit, protože sice kreslím teďka na jaře, nic tam není vyrostlého, ale v létě, až tam vyrostlo tou rvostružiny, tak ten prostor bude vypadat jinak. Takže když tam jsou teďka nějaký nevyrostlý, jako nezarostlý zelený, jako listnáče malý, tak počítat, že asi v létě budou volistněný a že to bude jinak průběžný a průhledný. Tady přesnost, absolutně relativní, to asi ve zkratce, že když člověk nakreslí mapu absolutně přesně, tak je to ideální a vejde se mu to tam, akorát, že občas se to nevejde, že ty objekty jsou nějak třeba nauštěný, tak to musí trošku upravit. A pak teda to musí udělat tak, aby když tam ten člověk přiběhne na to místo, aby to tak relativně odpovídalo, že prostě když kámen je na sever od kupky, tak prostě musí to být tak i na té mapě, že jo, takže prostě nějak to tam naustit. Ale jakoby je to, když není jedno, tak nebude druhý a v obráceně, no, takže to vyvážit, nebo nejde říct, že od začátku to budu tak relativně střílet, protože pak člověk přejde na druhou část mapy a už to bude mít tak rozlezený, že už nebude vědět. Takže začít absolutně a pak dělat nějaký úpravy. Generalizace, to je to jako vybírat jenom to důležitý jednoduše řečeno a být konzistentní po celé mapě. Namapuju během dne, prostě si udělám tady, naskribluji si do mobilu poznámky, nakreslím si část mapy, přijdu domů, tak první co je, tak jdu k počítači a kopíruju. Nikdy nejdu vařit v oběd, nejdu vařit večeři, nejdu na záchod, nejdu nic, nejdu se mejt, nejdu se sušit, jdu vždycky k počítači a jdu to zazálohovat. Protože když člověk nezazálohuje, tak pak bude ztracený, protože se buď mobil se mu polije ho, nebo něco se stane a den v práce v čudu. Případně, když to někdo nedělá, tak ještě víc zní v čudu. OK, takže to máme. Naming convention. Dobrý je ty soubory si vždycky jakoby ukládat po tom dni, že si je člověk uloží vždycky za ten den, že má backup, že pak se, když by se stalo třeba v ten den nějak ho něco tam omylem smazal, tak může jít do historie, takže já to mám, že vždycky ukládám prostě 1. března, pak mám 2. března, 3. března, 4., 5., 6. a tak dál, takže mám prostě pak třeba 12 souborů s jednou mapou s tím, jak potom mně se to vyvíjelo. Kreslení, to už jsem prošel už předtím, ale je to proto, že jak já používám, že vlastně si to připravím,
To si připravím před tím mapováním, pak každý ten den mapuju a hlavně si skribluju teda tu velkou část, přijdu domů a pak třeba 2 hoďky ty skribly překresluju úplně tím stejným způsobem, jako jsem je ukazoval to na těch podkladech, že si to skribluju do té finální formy. Jiný metody, to je, jak jsem popsal, že já to dělám s tím skriblováním, to je ten mobil stylus, to je ta moje poznámka, a versus to rovnou v mobilu. To je, že to dělají nějaký lidi, že jakby už tu, že nepoužívají ten skribl, ale rovnou už tvoří tu výslednou mapu v mobilu. Je to na každém, ať si to vyzkouší, já používám prostě tu druhou metodu, ale někomu vyhovuje ta první, někomu ta druhá. Je to prostě osobní volba. Co tady máme pak dál? Bonusy. Jo. Jsou bonusy, který jako člověk zjistí, nebo jsem je za vás zjistil už dopředu, který se hodí v tom OMAPu, když člověk pak pracuje na počítači a jsou na ně častý dotazy. Jsem na to měl nějakou mapu, otevřeme nějakou nedávnou. Na co narazí člověk, tak narazí člověk na to, že budou takhle fousit jinak, že jo, než že chce fousit, že jo, dovnitř do uzavřeného prostoru na sprintovce. Tak na to je ta zkratka, jak tam mám napsáno, CTRL a D, tak mi to obrátí vlastně směr té cesty. Funguje to na všechny takhle lineové objekty, takže i na ty malé ploty třeba a na všechny cesty. Zkratka, co tam máme ještě? Cčko spojí cesty, to jsem ukazoval. Mezerník změní na rohový bod. To je dobrá věc, to člověk zjistí, zrovna vidím, kde jsem to ne... To je... Já nakreslím tady tady když vidím a mám tady roh, tak by se mi mohlo stát, že ty fousky jsou moc v rohu a to nechci, že jo, samozřejmě. Takže já, když to vyberu, ten bod, držím mezerník a kliknu na to, tak mi to změní na takzvaný rohový bod, což říká tomu, že se tam nemá spawnovat ty fousky. A nebo kde to má využití, tak to jsou třeba pěšiny, že nakreslím pěšinu a teď chci na to napojit pěšinu takhle. Tak vidím, že to vypadá divně, že jo? Že bych měla být, tahle ta pěšina by měla být tady taky černá. Takže když si ji vyberu, tuhle tu pěšinu, přidám tam bod a držím mezerník, hop, a tady naopak to řeklo hop a naspawnuj mi tam ten černý úsek. A je tam naspawnovaný a je to správný křížení cesty, jak má být podle klíče, jak to běžec očekává, nebude to zmatený. Všichni jsou šťastní, než takovýhle humus. Ctrl klik přidá bod, to jsem ukazoval. Vlastně i teďka ctrl, že mi to přidá bod, další bod, můžu si s tím hejbat, jak chci přidávat další body. Držím ctrl, zmáčknu klik, zase mi to vymaže ty pory. Distribute využití třeba, když mám nějaký parkoviště. Řekněme, že mám parkoviště a tam budu mít, nebo stromořadí, kde mám prostě 5 stromů ve stromořadí. Takže nakreslím tady čáru a teďka v nástrojích, tak tam je rozložit. Nakreslím čáru, řekněme, tady je první strom, tady je poslední strom a mezi nimi jsou další 3 stromy. Nakreslím čáru, která je propojuje, vyberu symbol stromu. Mám vybrat, že jo, čára je vybraná v té mapě, v panelu symbolu je vybraná tady strom a úpravy, tady nástroje, rozložit body podél cesty, počet bodů na cestu, já mám velký stromořadí, mám tam 10 stromů. A mám tady 10 stromů naspawnovaných, což je samozřejmě přes sebe se nemají překrývat, takže smažem. Jestli stromy přijdou trapný, tak tam já myslím, že třeba 10 vodních děr, to se stává často. Nástroje, dám jich tam jenom 5. A mám 5 vodních děr. Prostě. Takový lázně. A ukládat to nechcem, protože tohle je možná finál mapa, kterou jsem posílal nějakému klientovi. Asi nechcem, ale
Takže tím pádem už jsme u konce skoro. Revize. To občas se lidi jako ptají, jsou z toho překvapený, jak dělat revize a jakože co to je. Je to úplně stejný, jako když člověk mapuje. Prostě vezmeme ten soubor, akorát, že tam si nebereme ten jako podkladový soubor nebo ten rozdělaný soubor, ale bereme si ten hotový soubor mapy. Načtem to do toho mobilu, tam zase úplně stejně, jak jsem ukazoval, buď můžeme skriblovat, případně můžeme už to rovnou měnit. To z revize tam to většinou už rovnou měním, když to není nějak úplně jinak. Změním ty jako co se změnilo, projdu tu mapu a je to hotový. Jako není v tom žádná věda, je to úplně stejný. Teďka ještě před koncem linky, kam jako když je dobrý, když je ten člověk začínající mapař, co jako kde se může ještě vzdělat. Takže první věc je ta mapová rada, jak jsem ukazoval. Mapová rada, to orientační sporty mapová rada, kde jsou ty klíče, případně tam jsou ještě nějaké věci, třeba směrnice pro tvorbu a evidenci map. To je, když člověk pořádá oblastní žebříček nebo obecně mapu vydává, tak tam je napsaný, co všechno musí být v mapě a kam ji přihlásit a že existují nějaký čísla registrační a tak dále. To nebudu do toho zabíhat, to je, když člověk vydává pro závody, tak si tam dozví, jak to udělat, co tam dát a nedat. Že tak, případně nějaký věci, kde objednat třeba ty data nějaký a tak dále. Pak co tam mám za odkaz mapaři OB, to je zase odkaz té mapové rady, tady na nějaký Google Forum nebo Google Groups, dá se to najít i přes Google dokonce, je to takový nemoc, nebo to je, kde se scházejí všichni čeští mapaři tam jsou. A občas tam někdo napíše, občas se tam dají najít i někdo, když schání někoho na práci případně, nebo nějaký různý jako prostě česká diskuze mapařská. Pak, co je, tak to je na Facebooku. Já si ukážu. Na Facebooku je skupina Facebook International Mappers. To je mezinárodní skupina, kde je Mappers International. Tady, orienteering. Tady. Orienteering Mappers International, kde je 3700 zájemců, tak orientační mapování je to poměrně aktivní skupina a jsou tam hodně zajímavé věci, člověk se tam dozví. Tam pokud člověk doporučuji tam být, že tam jsou fakt zajímavé projekty, co tam lidi ukazují. Třeba poslední věc, co ukazují, tam se někdo chlubil, tak dělají takhle mapu celého Španělska třeba a tak dále. Si přečtete a pak co teda samozřejmě nezapomenu, to by mě tady ukamenovali všichni mapaři, bych si troufnu tvrdit, je tvorba map pro OB od Lenharta a spol. Ta se najde tvorba map Shockart, případně normálně zase na Google tvorba map OB, tak typu první odkaz. Je to publikace, která vznikla v roce 2000. Já bych ji přiřadil k takový Bibli. Bible taky po mně jako je zastaralá, ale asi zatím nic lepšího nevzniklo, nebo nic jiného lepšího nevzniklo. A většina věcí z toho do jisté míry platí. Takže tam člověk si může přečíst, co to prostě tam je to se všechno sepsaný, je to dělaný kolektivem poměrně špičkovým, asi většinu těch lidí znáte, nebo pořád se do dnešní doby podílejí na tvorbě map pro ty nejlepší nebo nejvyšší úrovně závodů. Takže tam je to přečtený, jako nějaký věci, které tam zastarávají, nějaký věci jsou zajímavé, už přečíst jenom z toho principu, že jsou strašně zajímavé, třeba jak se vytváří, když neexistovaly žádné GPSky a tak dál, jak se to všechno krokovalo a tak. To asi nebudu rozvíjet své názory. Buď nějaký mainstreamový názor nebo nějaký obecný názor, aby nebyly problémy. Že tak, co jsem tam nedal odkaz, tak je ještě mapový soustředění ve zderazi, nebo
já teďka v loni nebylo, protože korona. Nicméně každý rok, nebo ob 2 roky, každý rok se konalo vždycky mapové soustředění někdy v listopadu ve Zderazi. Samozřejmě tam, jako, když to někdo bude s tím mapováním myslet vážnějc a nenaučí se to nějak, nebo obecně by, kdo to bude myslet vážnějc, tak by se tam měl prostě vydat, protože je to zajímavý se setkat zase s tou mapou špičkou, pokecat, každý jakoby tam přijde s něčím novým a vymění si názory, naučí se to a bude to fakt dobrý. Kdy se to koná, tak většinou, jak jsem říkal, v tom listopadu, případně si někdo tady je z mapový rady, tak klidně ať to upraví, jestli se nějak počítá s něčím jiným a případně se to dá, že ho zase najít na tom webu mapový rady, občas to tam vyvěsej. OK, tím pádem se dostávám ke konci prezentace, že děkuji za sledování. A kdyby byly nějaký dotazy, tak je rád zodpovím. Mě by jakoby zajímalo, aspoň jestli to někdo sledoval, protože tady já to vůbec u sebe nevidím, jestli to někdo sledoval. Nicméně případně samozřejmě jsem otevřený jakýmkoliv nabídkám. Kdybyste potřebovali buď poradit, jak mapovat, nebo klidně i něco z map připravit podklady, anebo klidně i nějaký prostor mapovat. Dělám nejčastěji sprintovky a MTBOčkový mapy. Nevím, dělal jsem nějaký buď výukovky, pak nějaký na mistrovství republiky v MTBOčkách a tak dál. Případně i lesní mapu zvládnu. Když to mě zrovna dvakrát moc netěší, abych se sám osobně přiznal. Kontaktovat mě můžete na karelvitek.cz, případně tady rovnou na mailu a tam se spojíme a dohodneme. Takže jestli nejsou žádný dotazy, tak já vám poděkuju za sledování a pozvu vás na další metodickou středu, která bude asi zase nejspíš za 2 týdny. A tam to ještě se projekt, co kdo bude přednášet, se bude informovat předem, ale zatím ani já to sám nevím. Počkám, co mi přijde za informace. Takže tím pádem děkuji za sledování a přeju hezký zbytek večera a spoustu promapovaných dní.